příjem nad cenu krmiva nebo nad náklady na krmivo. Pokud se zabýváme tím krmivem, nebo proč se zabýváme hlavně tím krmivem, krmnou dávkou, tady máme takové schéma vlastně nákladových položek a vidíme, že v loňském roce, za loňský rok, kdy jsme sledovali náklady na výrobu mléka, vždycky dáváme dohromady soubor tak zhruba 55 až 60 chovů. Víte, že žádná v Česku oficiální statistika neexistuje, vždycky je to jenom nějaký soubor. Tak nám vyšlo, že krmiva, náklady na krmiva z celkových nákladů zaujímají při výrobě mléka přes 44%.